Skončil, zhasnula se už i světla kolem buddhistické stupy, část lidí šla spát, ale část lidí se shromažďuje tady. Jakoby nestačilo, že je horká tropická noc, ještě tady je rozdělaný obrovský oheň, obrovská vatra, ze které sálá šílený žár. Ten žár je tak obrovský, že lidé, kteří ještě před chvílí obsadili všechny prostory tady kolem zábradlí po obou stranách, tak se zdekovali, zmizeli pryč, protože se tady opravdu nedá vydržet. Z toho ohně za chvilku zůstanou jenom žhavé uhlíky. A lidé, kteří stojí tamhle vzadu ve tmě pod stromy, budou přes to žhavé uhlí chodit. To si nedovedu představit. Já musím jít pryč, protože to vedro je hrozný. Kdybych se přes uhlí, které vytvoří tato vatra, měl vydat sám, tak asi budu třeštit ještě víc než ti, kteří se na to chystají. Dovedu nějak pochopit, že je to nebolí, ale nechápu, jak poručí fyzice, že se jim nespálí kůže, i když někteří se spálí.